naší strany nebyl úplně z těch nejvydařenějších. Určitě jsme hráli líp. Z mý strany mě se třeba nehrálo moc dobře, myslím si, že celý naší ledě se asi nehrálo moc dobře, že umíme zahrát líp dneska, ale prostě lepelo. Doufám, že to příště bude lepší. No. Šance jsme určitě měli vytvořený, některý góly nám teda rozhodčí ani neuznali, nevím teda proč, ale tak to už se nám taky párkrát stalo. Myslím si, že je důležité, že si do těch šancí dostáváme a že proměňovat je důležitější asi v jiné části sezóny. Pokud vyhráme, tak nás to nemusí zase až tak mrzet, že jsme těch gólů zase až tolik nedali. Tak nájezd jsem nedotáhla do konce. Měla jsem připravený, že si tu bylo manku vytáhnu na backhand a pak to rychle pošlu na forehand, ovšem ta klička byla strašně krátká, takže... Tak myslím si, že diváků nebylo tolik. Třeba na zápase s Bohemkou jich tady bylo mnohem víc, ovšem atmosféra byla samozřejmě vynikající, protože máme své dobré diváky. Tak určitě zlepšit do toho utkání musíme tu koncovku, protože to je hlavní kámen úrazu, v tomhle se nemůžeme mýlit. Nemůžeme prostě si dovolit to, že ty tutovky nebudeme proměňovat. A hlavní, co bude v ten zápase, je určitě to, aby jsme se celou dobu soustředili na ten zápas po celou dobu a nevypustili žádnou minutu.